Karolína Nováková. A tady bychom vám něco o životě paní Denise Nebulkové. A ještě než začneme, tak bychom vám chtěli rozdát křížovky, do kterých byste po dobu, co by jsme vyprávěli, vypromovali to, co bychom říkali, a tam jsou i otázky. Ale čemu byste tam nerozuměli, takže byste se nás doptali. Paní Zdenáci Bumburková se za svobodna jmenovala Rudolfová. Narodila se v dubnu 1935 v Pardubicích. Její maminka byla z početné rodiny a pracovala jako poplatník v hotelu. Zde se seznámila taky s jejím tatínkem, který pracoval ve vedlejším hotelu Veselka. Její tatínek se vyučil zubrářem a vyráběl dorty. Když se rodiče vzali, tak se přestěhovali do Kutné Hory a tam si zařídili svoji vlastní cukráři. Paní Zdena chodila do církevní mateřské školky, kde poznala herce Rudolfa Jelínka. V 9 letech zažila svůj první nálet na Pardubice. Původně se chtěl jít schovat v řece Labi, ale nakonec se rozhodli, že tam nepůjdou a ještě, že se rozhodli, že tam nepůjdou, protože u Labe zemřelo hodně lidí. Poté, když chodila do církevní školy, tak ve druhé třídě musela přestoupit do cizovní školy, jelikož jejich klášter napadli Němci a zabrali. Potom zabrali i normální civilní školy a museli se učit v restauracích nebo případně jindy, kde byly volné prostory. Když dokončila toto vzdělání, tak šla na pedagogickou školu. Potom byla učitelkou v Záleznici, kde poznala svého manžela. Pracoval jako hodinář. Když dokončila svoji práci v Záleznicích, tak byla přeložena do Dolních Beřkovic. Manžel za ní jezdil dvakrát týdně. V roce 1956 se vzal a manžel dostal práci v Neratovicích. Tak se přestěhovali do Neratovic. Ale nejdříve učila v Libiši. Když se jí narodil syn, tak se museli úplně přestěhovat do Neratovic, aby to měli blíže do jesliček. A přestoupila na základní školu inženýra v Lesingera Božinova v Neratovicích. Chtěli poděkovat, že jste nám vzali čas a že nám pověděli něco o svém životě a že jste nám chtěli poděkovat, že jste nám vzali a máme pro vás takový menší dár.